dřevěného koně změnilo teprve v průběhu dalších století. Jaký je však přesný význam slov Durateus Hippos? Z nejstarších dokladů vyplývá, že Durateus ve skutečnosti neznamená ze dřeva, ale z prkena. Durata v homérských eposech neznamená dřevo obecně, ale je to ve všech částech Iliady a Odyseje výraz používaný k popisu embarkacion. Co to měla? Co to byla? Z lodních prken. Toto specifické označení se objevuje právě v místě, kde se ručí lest s dřevěným koněm. Strojní inženýr Thomas Chondros z řeckého města Patras vypočetl, jak asi staří řekové koně postavili. Dřevěný kůň Zpívej. Postaveny proto, aby vyřešil konkrétní vojenský problém. Od toho se zřejmě odvíjelo i jeho konstrukční řešení. Museli vymyslet nějaký prostředek, s jehož pomocí by konečně ukončili desetiletou válku. Zpívej. Když řekové vyrážili, pravděpodobně neuvažovali postavě válečného stroje v podobě dřevěného koně. Jejich obrovské loďstvo však bylo nutné neustále udržovat, proto sebou měli spoustu šikovných loďařů. Konstruktér trojského koně Pejiš, a pačala na bačala prdelku.